Čau všichni, to vás muselo strašně bolet, já se omlouvám, já jsem zařvala do toho mikrofonu fakt šíleně teda. Čau všichni, ale... máme mikrofonky, jsme krásně slyšet a tady je Lea. A tady je Tom. Oh yeah, a my vás dneska vítáme u videa, který je ultra super special. Totálně nejvíc cool a taky hodně drahý. Protože se nacházíme v Universal Studios v Japonsku. Jdeme se vším tímhle s tím hloučkem lidí dovnitř, takže jdeme dovnitř do toho parku. Dneska je první den, máme celkem 2 dny, takže tohle je první vlog. Oh yeah. Pojďte s námi na nejšilenější dobrodružství. Dobře, pojďte s náma. Jo, a já donutím to mít na nějakou třeba šílenou horskou dráhu, na kterou vím, že mi určitě řekne ne, ale já věřím, že ho tam donutíme, takže pojďme na to! A já za to donutím levou jít sníst rybu, čus. Tak já vám tady chci ukázat entrance. Tam vzadu je Harry Potter hrad. Wow! Oh my gosh, tak to je můj svět tohle. No. To je můj svět, tady já budu žít. Oh my gosh. No a už to jede. Tome, to se mnou nezvládneš. Ne. To jsou dva dny na mých hranicích. Hranice. To musíme fotit na Instač. Yes. Lea je doma. Yes. Já je ve svém živu, ano, ano. Yeah. Tady máme vstupenky a tady můžete vidět, že fronta není tak hrozná, za 10 minut jsme uvnitř, nádhera. Možná bude rychlejší než 10 minut. Jo. Oni je normálně pozadu. Tak teď jsme je ztratili, oni se vrátějí, oni se určitě vrátějí. Vrátěj se! Slova pozadu. Wow. Tak to nejdu pozadu. Mega. Tady máme obchod, jak můžete vidět, lidi nakupují ve velkém a to tyhle ty velký hlavy na hlavy. Nechápu, ale dobře. Hlavy na hlavy. A hlavně oni přijdou a první věc, co jdou do prvního obchodu a koupí si všechno v obchodě. Proč ty? Tady je to hustý, Tome, šílený. To jo, no. Asi tady centrem, jdem rovně dozadu, podíváme se na to. Takže tohle je nejspíš taková Main Street, jak říkáme v Disneylandu, Main Street, hlavní třída. Tady se děje všechno, obchod, tam je taky obchod a tam je taky obchod. Přesně. Sundala mrstvu, je tady strašný vedro. A to je pěkně zataženo, jo? No, aby tady svítilo slunčo. Myslím, že máme dusno. Ideální počasí. Jakože no, je lepší, než kdyby svítilo. Vím, že je to úplně trapný plán, ne. Ale první věc, kterou dáme, je, že si koupíme drink. Co jako... nealko drink. Samozřejmě, nějaký tady. No tak to není moc dobrý plán, ne? Je? něco zajímavého. No. Zavělo tě něco? Tohle vypadá zajímavě. Tak co jsi zjistila? Tohle vypadá zajímavě. Tohle taky vypadá zajímavě. Tohle je to stejně jako tamto, takže je na to souzený. To bereš? Beru. Bereme. Sleduj. Double tap. Peep hole. To jsou jeny. Kdybyste ještě nikdy neviděli jeny, tady máme 1000 jenů. Let's go! Ah, to úplně sežral, ne úplně. Tome, tady máme na automaty, na hračky. Dobře. Kolik je 1000 jenů? My jsme vám to totiž ještě neřekli. To... 1000 jenů je 70 korun? 145 korun, přesně tak. Hele! Hele, tak to je... Hodně sladké. Tak co? Co to je? Jabko? Je to jako, že jabková limčal chutná tak džus? 20% džusu.
to je o 20% víc, než byste dostali u nás. Já tady uzatím dneska úplně hrozně moc. My budeme muset udělat zvlášť video, co všechno Lea si koupila v Universal Parku. Ano, to samozřejmě budeme muset udělat, protože a doufáme, že se vyjde jenom do jednoho, jo? My vám to tady otočíme a rozjíždíme to. Wow, ty hry, ne? Tam můžeš vyhrát plešák a ty jo, tam je horská dráha vzhůru nohama. Tak jdeme doleva nebo doprava? Doleva. Doleva, jasný. No a tady je to prošpikovaný vodníma dráhama. On tam ještě ani neví, že já mám vlastně mikrofon taky. A vy mě slyšíte? No, je, dráha. Ideální stav. To je přesně pro mě tyhle věci. Přesně pro mě tyhle ty zpátečky. Těšíš se mi? Extrém. Extrémní natěšenost. Ale extrémní. Barbecue burrito, jo? 800 jenů. To vás vyjde něco málo přes stovku prostě. Hele, hot dog, a na to, že jsme chili, cheese. Vlastně v zábavním parku, tak je to furt krásný. To jo, no. Tome! No? Sweet Surrender! Ano. Shop se sladkostma. Já to vidím, no. To je naše první zastávka? Já nevím. Jako dnešní kapitán seš ty. No. Takže je to tvoje. Takže jdeme nakupovat. No, jasně. A je to. A hned jako další půjdeme tamhle na dinosaury Discovery, na tuhle tu horskou dráhu. To vám ukážeme potom, tohle tam. Tohle tamhle, tamhle půjdeme potom, tamhle ještě nevím. A pak tam dozadu a tam dozadu. A tahle budeme muset být úplně všude. A koukám, že tady bude asi teda restaurace s mimo něma, Delicious Me. Tady zapomněli sundat asi cedule ještě z Velikonoc. Belo Easter Celebration. To je krásný, jde se podívat. Že tady jsou mimo něj, co mají uši. Tome, pojď tudy. Dobře. Yeah. Podívejte se. Papoj. Papoj. No, a je to tady. Papoj! Podívejte se na ně. Jak jedou. Oni jedou. Papoj! Oni jedou, papoj! Papoj! Mají to tady teda fakt pěkný. Tak první je. Věc v obchodě. První. Zajímá, co to je. Máš mi taky fotku, jako se tady fotí ty holči. Ano. S jednorožcem. Ano. Ukážeme divákům jednorožce. A no, víš, to bylo ve filmu. Se mě tady holčí, toho a odešli jsme s ním. Ten má nějaký vytřeštěný oči. Frajeris. No, to mi nejsi. Tohle, kolik tady jste taková věc? 3500. 500, Páďo. Chceš jít s náma domů? Rozhodneme se zítra. 500, Páďo, není vůbec špatný. Není. V Disneylandu, kolik by to stálo v Paříži? Jen tak pro srovnání. Tak bojku. Mají tady banána! Mají tu banána. No, už nemají banána. Představ si to mít ve škole na lavici, jo? Tak ti učitelka vyvolá podle mě hnedka. Si řekne. K tabuli. S tý nic nikdy nebude. A mimoňský obchod teda fakt krásnej, vyzdobený všechno. Nemají to tady vůbec špinavý, všechno mají čistý, hezký. Podívej na ty mimoně. Jaký tady vypadá? Tady máte rovnou barák, že jo? S raketou. Tady dokonce je ta raketa. A tady už máme pro prťata první atrakci. Ale my směřujeme tamhle. Attraction entrance. Okay, let's become a minion. Jo, my se chceme. Takže budeme tady do továrny a staneme se mimo něm. Jo. Jdeme tady někam nahoru. Tohle je totálně hustý. Čau. いいじゃん、グルーさんがやるの何百回も見たの。ロケット工学じゃないし。わかんねえけどな、イギリスの言う通りやで。こう思いのある。
pěkný Jurský park auto. A tady máme horskou dráhu, kde všichni křičej. Ale nemůžu do něj. Nemůžeš do něj, to je škoda. Nalítnou bych do něj, ne. To je pěkný. Pěkný kárys. Pěkný nárazník. Vidíš, tady se toho děje, co? My se teďka jdeme podívat tady do dinosauří restaurace. To je hodně, hodně hustý. Mě zajímá, co tam budu mít. Jo, tak to se nedozvím, protože tohle řeči neumím. Jo, tohle, tady má pěkný věci. Wow, tam dole vidíte ty dezerty. Tak, já jsem se právě udělala objednávku v dinosauří restauraci. Mají nádherný věci, mega se těším. A Tom se rozhodl, že si půjde pro turkey leg. Jo, si pro chrutí nohu. Pro takhle celou nohu. Ruky. Ukážu vám to, budu jak neandertálec. To bude totálně cool. Víš, co je zvláštní? Já se budu to vychovávat od svého vlastního dinosaura. Jo, ten dinosaur patří tady k rozbíchu. Jo. A je to jako uvařený vejce? No nemělo by být. A jestli ho tak trochu. Japonce si dávají neuvařený vejce takhle má i do věcí. Hmm. Je takový krémový, dobrý to je. No tak to vůbec. Musíš na to zvyknout, ale je to fakt dobrý. Tak to vůbec. Jak vůbec? No tak to vůbec. Syrový vejce do jídla nepatří. No tak to tady sakra patří. No tak to vůbec. Takže ale tady moc nepobírá zatím. Kamo, ochutnej to, to je čistý ledovej čaj. Tak jo, kámo. Není vůbec ani jako iced tea, to je fakt jako čaj. Universal Studios Japanese. Musíme si vzít nějaký domů. Vidíš ten lava cake? Obrovský kus masa, jo. Moc dobrý, dost slaný. Přirovná by to k teplýmu uzenýmu u nás doma. Nemůžeš se dočkat? Máme tady bábovku, ale je to dinosauří lava cake. Takže dinosauří bobek. A já věřím tomu, že tam vevnitř určitě něco bude. Hele, to šváčko bude teda pěknou, jo. Pořád jim hezky drží, vůbec to nepadá. Nenašla nás cukrem. Fakt dobrá. Takovej, nějaký mascarpone. Takovej šláčkový sníh udělali. Takovej mascarpone. Takže ta šláčka má základy uprostřed toho dortu a proto nespadla. Aha. Inženýři, ty Japonci, to je neuvěřitelný. Normálně i v dortech. Snoopyho studia. A známý dobrý český labutě ve Snoopyho podání. Právě jsme si koupili Hello Kitty drink.
voní to jak limonáda, jak malinovka, tak jsem zvědavá, jak to chutná. Je vidět, že jsou to nějaké kousky ovoce dole, ale zároveň něco krémového, což mi úplně nesedí. Oh, wow, wow, takový hutný to je, když to mícháš úplně jako, jak sliz. Slizy máme úplně všude. No těpit. Co to je? Chutná to jak voda z žele a s kouskama jahody. Takže jako voda? Těpit, to je dobrý. To je dobrý, ale tomu bys to nezdá. Je to jak jogurtový nápoj bez jogurtu. Nepřijde úplně. Ale je to dobrý. Taková jogurtová příchuť, voda s nějakým jogurtovým prostě moninem nebo něčím. A k tomu tam máte takovýhle sneaky peaky, červený koule. Jsem jí vdechnul a praskla mi uvnitř krku. A koupili jsme to tady, v Hello Kitty Cafe. A tady máme lítající balóny. A všichni tady ty týpci jsou hrozně přehypovaný, načatý, hrozně jedou. Ale je hustý, že mají svoje foukáče a mají takovou svou klimatizaci tady vždycky ty borci. Takže on se to takhle napíchne na záda a je dobrý. To bychom taky potřebovali, no. To by se nám líbilo. No, tady můžete vidět klasického Slinkyho. Nebo jak se jmenoval v Disneylandu v Paříži tohle? Slinky. Tak Slinkyho přesně. A akorát, že je tak pětkrát menší. No. A je to Sesame Street. A je to Sesame Streetová. Já se tady nenápadně cool. Snažím Toma postupně dotáhnout tady k té horské dráze. Nenápadně to tady tak jako pomalinku procházíme. Říkám si, to nevšimne. Tak čus. Ne, Tome, počkej. Tímhle směrem je jídlo, pojď, jdeme. Ne, čus. Je tam tříšť. Cože? Tam tříšť, tam je, pojď. Jo, tak to jdu. Všechny příchutě, který máš rád. Jo. Jak ona, že? Tak už se rozhodněte, kam jdete. Trošku vylepšená verze Slinkyho. Jo, a úplně adrenalin, úplně pozor, jsou moc vysoko. Mega zvou. Jo, tam teďka to nejde. Jo, jde. Tam jde teďka tady ta frajerka. Ukaž to mi, co jsi zbyl koupit. Normálně kápete to. Universal Studio měli za 1500 jenů. Tak je 220 korun, že vám dají ledovou tříž tady do Bulbíka. A všem dodali hnedka do Bulbasaura. Jenom mě to dali do toho. Takže máme Bulbasaura, není ulepený a ještě máme tříšť a ještě vyhráli jsme. A k tomu jsme koupili pizza, nějaký Pikachu zadek. Je to taková naplněná houska, něco jako máme my plněný knedlíky. Tak oni tady mají naplněnýho Pikachua. Hele, takhle by to bylo normálně v tom Bulbasaurovi. Teď tam děurec, ale my to máme teda originálně v kelímku. A k tomu jsme dostali tohle fešáka. A musím říct, že je libovej, tady dole můžete vidět. Pokémon, Universal Studios, pecka. A no a kam to jdeme? Pochlup se divákům, no. Kde stojíš? Samozřejmě Lea využila situace a insadě mě vzala na Pokémony, protože věděla, že distrakce Pokémoní mě přiměje k tomu, abych šel na to, proč se lidi tady teďka zvou. Ano, no. Přesně na to. A to je ta nejhorší horská dráha, co tady asi je. Není, tahle ta aspoň jezdí z hůru nohama, některý jezdí i z hůru nohama. A třeba jezdí z hůru nohama, to už nevíš. Tak nevěřím tomu. Já si myslím, že jezdí. A ještě tady jedna a ta jezdí pozadu. Tak na to nejdem, jo? No na to nejdem. Odcházíme z Universal Studios den 1. Day 1. Ukončili jsme to lehce dřív, protože jsme rychlejší, než jsme čekali. Navštívili jsme pár obchůdků ke konci a škoda, že vám nemůžem, samozřejmě Lea má plnou tašku, škoda, že vám nemůžem ukázat víc z různých atrakcí a tak dále, ale chápete to prostě, nejde to. No. Nejde to, protože je to fakt vyloženě zakázaný. Bohužel. I když se snažíte,
oni vás vyhlásejí přes ten mikrofon skrz všechno, to je hrozný, takže. Přesně, i když jste uprostřed atrakce, když jedete, tak oni prostě mikrofonem, samozřejmě mluví japonsky, takže jo, my jim nerozumíme, ale víme, co je nám úplně jasný, o co ale tady jde. Viděli jste trochu mimoňu, buďte rádi, protože to se fakt nesmí. Právě. Takže to je všechno dneska, mějte se krásně, pomfárově. Vidíme se zítra, vlastně ne s vámi, ale my se vidíme s vámi zítra. No prostě jednoduše počkejte se na druhý díl, nebo jdeme do Universal a i zítra. A jdeme na další dráhy, na kterých se hrozně bojím. A i trošku já teda. Aha, pozor, překvapko. Tak čus.